Vegetarián. Hamfuje kapredur pistum klejte fakudátu. Hej, hola, zbožný poustevníku, jsi pak doma? Já se podívám. Kde pak bych byl? Strávím čas na modlitbách. Mohu tedy vstoupit? Vstup chutě. Jsi dobrý. Buď zdrav, moudrý muži. A přijmi tento dar od mého pána, jenž v tobě nalezl zalíbení. Co je to za nesmysl? Cítím z toho zápach spáleniny. Neklamný příznak mámení pekelných. Otče školastiku, což pak to není docela jedno, čím sytíme své hříšné tělo? Jedno? To ne! Či vlastně ano. Ano, jídlo nám pouze dopomáhá, abychom prodlužovali dobu pouti tímto slzavým údolím a tím i dobu našeho pokání. Znamenitě, jenom na boji s hříchem a pokušením si přitom maličko pozapomněl. Ale řekni mě upřímně, otče školastiku, míváš ty při téhle schátralosti nějaká ta pokušení? Víš, já myslím tělesná. To chvála pánu bohu nemám. 30 let tu žiju. O chlebu a kobylkách, a v tom je ta chyba. To? Pořádný poustevník musí přemáhat pokušení 99krát za den. Aspoň, kdyby smíval smyslné představy. Co to bylo? To je princezna Dišperanda z Mis Cizinče. Tak přece jenom pokušeníčko. Neblábol, cizinče. Blíží se dcera našeho nejmilostivějšího panovníka. Zajisté si jde pro duchovní posilu. Zmiz povídám. Nezmizím. Takové slečny, Piara. Zmiz povídám. Tak jménem Boha tě zaklínám. Ale to je nepříjemné.